Tak Beri, jak jsi vnímal tu infarktovou koncovku v 9. směně? No tak plný mety bez autu, tak nebylo to ideální a naštěstí tam Schneider pěkně chytnul a pak už jsme ho tam nějak poházeli, no, tak určitě tam bylo to štěstí v tom, že já jsem to na domácí a pak Červajs mě na trojice pěkně to vychytal, takže jsem to nezahodil a že to bylo týmový. V těch klíčových zápasech nebo v těch těžkých zápasech jste pálili hodně silově, bylo tam hodně homranů, i dneska vlastně dva homrany rozhodli. Čím to? Tak dneska foukal víte na osmičku a jinak, já nevím, mě přijel celý turnaj, že ty míče nějak lítají dál než normálně, takže to bude asi tím, ale jinak jako dobrý starty na pálce týmové jsme měli, párkrát ten tlak tam byl a dali jsme výzboru naštěstí. No. Jedete na olympijskou kvalifikaci do Itálie, co to znamená pro tenhle tým? Poprat se o to jedno místo na olympiádu? No určitě se budeme chtít poprat, když už tam jedem, tak nebudeme to zdávat předem, že jo. Nějak byl to určitě jeden z cílů tohoto turnaje, bohužel placka nevyšla, tak aspoň máme tu olympijskou kvalifikaci a nějak doufám, že se nám popereme o to místo nějak, no.